Čus, vítám tě u hry Leave It Alone. Jdeme si dneska při tom krásném letním počasí zahrát podzimní hru. Au, tak strašně mě bolí hlava. Zase mě postihlo koma a doktoři pořád netuší proč. A proč je tady za stolik listí? Dokážu někdy uklidit tenhle prokletej dvorek? To se dneska dozvíme. Ukaž, zavázat nebo nezavázat. Sbírej listí, vysypej po jednom, jasně. Drž a utíkej, tví skvělý parťáci, jestli chceš, si to přečti. No nic, tak co mám dělat teda? Hodnota listů plus 25% a máme vyčistit. Jo, po jednom to bereme. To budeme tady roky. No tak naplníme baglíček a uvidíme co dál. Jelikož máme plný bagl, tak ty listy jsou ze zlata, takže my je prodáme. Dostaneme za ně, no, řekl bych, jak bych to řekl slušně, dostaneme za ně skoro nic, no tak jdeme farmy dál teda. Já to tady chci vyzbírat, jak je to velké vůbec, no ježiš, to já budu sbírat po jednom celou dobu, to nemyslíš vážně. To nemyslíš vážně, jo, tady ještě garáž, no tak to jsem teda zvědavý. Tak nic, já jdu teda sbírat. Máme plný pytlíček, zase ho tady vysypeme. 0,20, když dáme tap, je tady deník. A máme tady nějaké úkoly. Hezky jedno po druhém, jak s oblibou říká moje máma. Vydej se nakupovat do kůlny, najdi cestu do garáže. Nespěchej, pokud teda nemusíš. Taková chillová hra, vůbec nikam nespěchám. Tady máme vylepšeníčka, plynulé sbírání. Proč klikat 100krát, když můžeš podržet jednotle? Ukáž. Já už nemusím klikat, tak to je skvělé. To je úžasné, to mám víc než radost. Když se ještě mrknu tady do té kůlny, máme tady hrábě, stojí 7,5 peněz a fukar, ten stojí skoro $50. Co tady můžeme mít dál? Větší pytel a na to potřebujeme penízky, kartička. Pobr. Popum. Snažím furt sprintovat a tady to ještě asi nemám odemkle. Nic, já jdu teda dál sbírat. Nazbíráno, prodáno. Máme $0,40. Co tady máme? Nenasytný úchop. Zvýší počet listů, které můžeš naraz pozbírat. Takže místo jednoho prstu jdu požádat 2. OK. A obratnost. Zkrátí čas mezi jednotlivými sebráním listů. OK. Pozbírej záhadné fotky. To byla ta fotka, co jsme našli. Jich tady 8. OK. Vydej se nakupovat do kůlny, to půjdu za chvilku, našetřím nějaké peníze a koupíme si ten větší pytel. Bo po těch 50, jako teďka asi v pohodě, ale v pozdější fázi tam budu chodit co 3 minuty. Kůlna, boink. No nic, já jdu vyzkoušet teda, no jasně, beru to rychleji. Tak strašně uspokojím, mi se líbí, že nemusím jakoby běhat. Já už z té pradelny jsem užícený, že jo, tak jsem si vzal na dovču na chvilku na chatu, že? No a já přijedu a tady všude listí, zajímalo by mě z čeho. Ale jo, jako, no a už to je plné. A tady asi narazíme na ten kámen úrazu, no. I když jako nenazbírám to zase úplně za vteřinu, ale ještě 2-3 upgradey a už to budu mít plné za vteřinku. A zase prodávám, že jo. Ale tohle by mě bavilo dělat. Jestli chcete někdo hrabat listí, tak mi dejte vědět, já to půjdu dělat zadarmo. Jenom za limonádu a večer klobásku, naloženou krkovičku s česnekem, nějaké hranolky, 2 pivka, 5 kilo, já přijdu. Kolik máme? 65 peněz. 0,75, takže potřebujeme ještě malinko pár korunek potřebujeme. Tady ještě něco pozbírám, ať máme nějaké penízky. Akorát já se dívám na to, že už jsem odnesl tak 8 pytlů a vyčíslil jsem tohle. To vypadá, že to je tak jako celonoční hra. Prodáno a my jdeme pro větší pytel teda. Potřebujeme vydělávat pořádně a rychle. Koupit. No koupeno. Já se tady vyčistím z té kůlny. Je to příjemné, je to vážně příjemné, fakt je to takové, nemusím nikam spěchat, můžu jít na prostém klidu, jen tak si prostě člověk sbírá, vydělává peníze, a už bych musel do toho koše, když se tak dívám. Zatím mám pozbíraného 3,60 prostě procent toho pozemku, předního dvorku respektive. Jo, takhle to je rozdělené na regiony. To já půjdu sem, když už jsem tu začal, proč to tady nedokončit? Ty ptáč si v pozadí. Prodáme to, ukaž výdělek. 80, to je dobré, nevím, asi. Nazbírám další pytel. Máme skoro další pytel hotový, my nemáme skoro ani ten chodníček. Ale mi to vůbec nevadí. Kolik mám peněz? 1,70, jdem se podívat na vylepšení deník. Pozbírej. Vydej se nakupat do dílny, no jasně. Co zvýšíme? Rychlost braní, anebo kolik toho uchopíme? To bude lepší. Můžeme obojí, OK, to mi vyřešilo spousta mých vindráků a problémů a životních strastí a depresí a strachu a úzkosti a maniodepresní psychózy a tak. Ale tohle mi vylečí úplně duši. Já to budu hrát každý den. Já si to zahraju prostě každý den. Tohle je naprosto úplně... Jenom můj blažený pocit, teda můj blažený obličej, ne pocit. Můj blažený obličej, prostě může... Miluju to. Tímto se to stává hra roku. Myslím, že to může být na Katovice, třeba Katovice 2027. Já si stejně reálně myslím, že třeba za půl hodiny si řeknu, proč jsem to vůbec začal dělat. Bavilo mě to a už mě to sere. Uvidíme. Já si myslím, že to bude v pohodě. Nebo teda doufám v to, že to bude v pohodě.
No my jsme prodali další pytel. Já už mám aspoň ten chodníček a já půjdu tam tím směrem dál. Počkej, máme peníze, máme peníze. Chceme víc listů, víc prstů používej. Ale to už bereme, no, to už jakože hrstí bereme. Akorát bez 2 prstů, ty jako nezapojíme, to prostě chytáme tak. Tak to chytáme prostě, takhle. Že nezapojím ostatní prsty, ale to nevadí, my se to naučíme za chvilku. A jako když na tím uvažuju, to je strašně pěkný barák, už je moc hezký domeček. Tady bych si strašně... Fotka! Halus! Já bych si tady strašně postavil prostě takové to posezení, jenom takhle. Ne, takhle bych si dal, tak. Abych to mohl sedět a čumět prostě na odpadkový koš. To mám rád, to dělám i v realitě. Nic, jdu sbírat dál, jdu farmit penízky, ať máme lepší vylepšeníčko. Už máme plno. To bylo rychlejší, než jsem čekal. No, už to sbíráme fakt rychle. Máme 1,10. Ne. To mě tu strašně štve. Tak. Ještě ne, už jsem myslel, že to máme plné. Máme 32% z celého tady tohohle úseku, z toho vstupu. Jo, takže to bude jenom tohle. OK, já pokračuju teda dál a všiml jsem si, že mi tady blikl tab. Podívám se, je to tak. Obrat krátí čas mezi jednotlivými, jo, OK. Jakýkoliv upgrade dobrý, ale veranda coolna. Počkej, chceš mi říct, že na každém tady tomhle místě je jedna fotka, to znamená, že tady je 8 míst? Co je zatím? Tu je žebřík, tady asi budu, to jsem si potom odmítl, to asi budu lézt nahoru a něco asi bude vzadu ještě. A ta garáž, no, okay. Já rozbírat, já potřebuji peníze. Tak, máme další plný koš. Já se jdu podívat, jestli tady třeba neexistuje, ne, že neexistuje, ale jestli není větší ten koš. Bereme tenhle košík, kolik stojí? 3,49, to nafarmím za chvilku, to je chvilička, pryč s tím, já mám rád ty barvy na podzimu. Na podzimu jsou strašně skvělé ty barvy. Já mám hrozně rád, když všechno tak nějak, nemůžu říct, že umírá, ale prostě odpadá, svítí to barvama. Je takové strašně příjemné počasí, až na to jakože často prší, ale to mi nějak nevadí. Mám rád takové ty dny, kdy ráno se probudíš prostě a fakt to voní, jako všechno to voní prostě. Mám to hrozně rád. Tento rok jsem ještě nebyl na houbách, musím si zajít na houby. Vysypeme tady ten a jdeme dál. Je to hrozně uspokojující. Fakt jako dělá mi to radost. Chcete vidět už, jak se to posouvá, já to vím, že jo. Máme další koš. Koukejte na to. No to je krásné. Když budu nějak stát třeba nějak takhle, tak můžu říct, že mám uklizený dvorek. Ne? Tak ne. Já jdu pokračovat dál. Počkej, já mám peníze. Kolik? Tak. Pak si koupím ten větší paklíček. Mám naplněno a poměrně rychle. Už poměrně rychle. Zase mám plný paklíček. 1,70. Kolik to stálo? Zapomněl jsem to, no to se stává. Už tak relaxační věci člověk zapomene. 3,50. Dělám, jak kdyby to slyšel poprvé, že? Jenže v mé hlavě to slyším poprvé, takže nesuď mě. Děkuji. Další pytel. Já vím, už si to pamatuju. Koukám na to listí a líbí se mi celkem, pak jako hraje barvami prostě, jakože si, není to jako jeden tvar, jako možná, že i jo. A člověk má čas přemýšlet na takovýhle věcma, fakt jako musím hrát víc takovýhle chillový her. Jdeme pro pytel! Tak kupujeme pytel, máme pytel. Kolik stojí hrábě? 8. A ten fukar stál 50, to v životě nenašetřím listím. Tlačítko. Tlačítko na garáž, tam bylo napsané, že zmáčkni a utíkej. Utíkej! Au. Tak nic, tak příště, nejsem tak rychlý asi ještě zatím. A už máme 75% skoro. Budeme mít hotové tady ten vstup před zahrádkově. Já se to jenom trošku podívám, jo, jsou to i ty, které jsou na té straně. Pryč s tím, tak. Jsou to i tyhle, OK. Ale ten pytel má 500, to jsem si vůbec neuvědomil, jak moc dobré to je. Už bych tam musel jít 2krát skoro, no jistě. Už bych tam musel jít 2krát. Prodáme. Ale to už je vývárek, to mám rád. Jo, to je i mezi kytičkama tady, to já pozbírám mezi kytičkama. Pošejkujem a nic nemineme, shake it, OK, asi jsme to všechno udělali, OK. Mám zase plný pytlík. Na listí, mám zase plný pytel a jo, tady můžu něco odemknout. To sakuje, tak to jsem rád, že jsem to koupil teďka, na konci. Ale když já si našetřím na ten fukar, ale než já si našetřím na fukar, to já vyčistím ručně. Tam jako můžu házet? Ne. Prostě asi jo, těma hráběma to potom dovnitř nahrabat, jo. No 99,3%. 99,8%. Na co jsem zapomněl? Už to vidím. Tak, 90, už je jeden list tady, pojď sem. Hodnota listů se zvětšila na 125%. Proč to nefunguje i v realitě? Koukneme na tab, obratnost. Budeme rychlejší v tom sbírání, tak vyzbíráme tuhle část a pak se vrhneme na tu verandu. Takže přední dvorek vyčistíme a pak se vrhneme na tu verandu. Ale to já už sbírám jakože extrémně rychle, jako fakt extrémně rychle. Tak, zase mám plný pytel. Prodáme to, prodali jsme to a jdeme farmit dál. A máme 261, koukneme na tab, tu nemáme nic. Najdi cestu, pozbírej záhadné fotky, jasně, nespěchej, dokud to teda nemusíš.
To je zatím asi jenom ty fotky. To by ale znamenalo, že přece i tady na tom, i tady musí být přece někde fotka, ne? Ne? Nahoře taky ne? OK, nenašel jsem ji, nevadí. Možná tu není, nevím. Tak, máme zase plno a já se, koukej na to, já už jsem vyčistil celkem kus. To bude rychle, to bude hra na chvilku. Ale není kam spěchat, to je přece tak satisfying. To je tak příjemné, prostě si jen tak jako odpočinout, nikam nespěchat. Je to fajn, je to fajn. No každopádně, z tohohle našeho sběračského runu by se měl mít peníze na ty hrábě, takže já je určitě vyzkouším a určitě je koupím. Tak projdu středem. Vlastně proč nám mě nic neomezuje? Vlastně můžu si dělat, co chci, je to moje zahrada. Plno! Jdem to prodat. Koupím to tam. A já 2,50, 7,79, to mi bude chybět, ne? Ne, nechybí mi, OK. Máme hrábě. Já hrabu, na to se určitě budou stávat nějaké upgradey, že jo, to mi je úplně jasné. No jistě. Zlepší vedení listů hrábě. Hrábě najednou zachytí víc listů, prodlužuje dosah hrábí. OK. Já to zkusím nahnat k tomu fukaru. Je to daleko? Je to daleko. Asi zatím bude zbytečné. Našetřím... jako na tu hromadu to taky je fajn, a nemusím nikam úplně chodit. Papí, haha, fakt se dá skočit. Já jsem strašně dlouho neskočil do listí. To musím tento podzim splnit. Zahraju si jednu hru a už vím, co budu dělat celý podzim. Budu stavět domečky v lese, hledat hřiby, skákat do listí. To ale zní jako dost příjemný podzim. Já začínám mít pomalu radost ze života. Fakt, že jo? Já to teda 279. Já ještě udělám jeden run tady. Ať můžu trošku vylepšit ty kleště. Jo, kleště, jistě. Ty hrábě. Máme plno, prodávám. Kám tabulátor a koukám, co si koupit. Hrábě najednou zachytí víc listů. Prodlužuje dosah hrábí. Zlepšuje vedení listů hráběmi. Já si vezmu asi tohle. Vezmu si ten okruh hrabání. Dej mi hrábě. Jako jedním upgradem to asi úplně nepoznám. Ale chci to strašně šoupnout do toho fukaru. Hele, už se blížím. Tak to bylo velice... perfektní. To mám rád. Šoupni to tam. Jako já vlastně ani ve finále nevím, jestli by to fakt nebylo rychlejší to pozbírat ruč, nebo něco dělám špatně, jedno z toho, ale jeden penízek jsem dostal. 0,01 penízek. Ber to, no jo, už se to sype. Už se to sype. Je to tam. 99,9 a máme 100%. Rychlost pohybu. To se nám bude hodit. Se nám jistě bude hodit. Dávám do ruky ruku. Ano, dávám do ruky ruku. Máme plného pytloše. Já tady toho pytloše vysypu. A kouknu se na obratnost. 0,2 vteřin. Max. A ještě nám tady. Kapacita ruky 10, ještě já budu chytat strašně rychle ty listy. Ale už i teď, jo, tohle jde znát hodně. Tohle jde jakože pocítím to jako hodně. Strašně rychle naplním ten pytel, ale všiml jsem si, že tam není už jakoby větší, no. Kouknu tam. No, není už tady větší. Co tu garáž, když jsem dostal tu rychlost? Můžu už tam doběhnout? Že by? Nope, tak nic. Já ty pytle plním úplně závratnou rychlostí. No, krása. Ukaž to. No já jsem nezastavitelný sběrač už, ale. Wow. To mě už nikdy nic nezastaví teda. Mám strašnou chuť si k tomu dát nějaký ledový čaj. Chlebíček bych si k tomu dal. No klidně, jestli někdy jezdíš na zahradu, nebo máš rád podzim, nebo celkově, napiš mi klidně do komentáře, co máš rád, co děláš na podzim, co se ti na podzimu líbí, co máš jako rád, to mi tam klidně napiš, to já si milé rád přečtu. Zajímá mě, co lidi dělají v takových krásných časech. Nebo co rád jíš, nebo co třeba rád nemáš na podzimu. To taky určitě. Podzim nemusí být čistě jenom pozitivní. Mám plný pytel a jdu ho vysypat. Klikl mi tab, délka rukojetí. Jako vysypat pytel a délka rukojetí, kdyby někdo neznal kontext a nevím, co si o mě myslí. 50. Já nebudu nic kupovat, já zkusím tohle dobrat úplně do maxima. Vyčistit to tady úplně až jakože na kámen, jak se říká. Nevím, jestli se to říká, ale já to tak říkám, takže se to tak říká. Mám plný pytel a zůstalo mi toto. To mě rozhořčilo. Zvedlo mi to mandle. Tady dozbírat těch pár šmeklí zbytečných dalších. Rychlost pohybu se mi zase o něco zrychlilo. Jo, takhle, já jsem si to uvědomil až teďka. Cokoliv já vyčistím, jasně, rychlost pohybu, hodnota listů. Jo, takhle, rychlost pohybu. A tak co vydává ta veranda? Schopnost zavazování pytlů. To nevím, co znamená, ale OK. Jdeme systematicky, půjdeme takhle po krajích. Takhle po kraji půjdeme. Máme zábradlí a máme kraje. Zkusím ty schody dobrat všechny. Dobral jsem, chybí mi 3 listíky, dej sem, prodávám a kouknu na ukrade. To je všechno na ty hrábě. Mně se ty hrábě jako upřímně nelíbí, mě to celkem baví jako takhle sbírat těma rukama. Je to možná delší, a možná i delší ne, já to tady bych musel celé smést a takhle to smést tudma a pak to tady narvat do té dílky. Asi úplně nepotřebuju, radši se tady pěkně ručně odmakám, až budu mít fukar.
To se budou dít věci. Odfukám sousedovi vedle na pozemek a vůbec se ho ptát nebudu. Jako. Skoro máme celou... Nemáme! Zase mám plný pytlík. Plný pytlík a pár listů tady. A teď máme celou verandu. Odemčeno schopnosti zavazování pytlů. Vysyp pytel listí z ústyhodné dálky. Co bude dát asi s tím házet. Zavaž pytle listí. Tref koš vším, co máš po ruce. Tady je třeba ta dílka na foukání. Ta tady je. Tady by to možná... Já to koupím. Vezmu ty hrábě a zkusím to tam teda všechno dohrabat. Mám peníze, takže si upgradeu ty hrábě, když už je budu používat. Dám ten okruh hrabání. Ale jo, ty hrábě jsou fajn. Dělám si tady kupičku. Kupičku. Mám kupičku. Musím si jít zaskákat do listí, strašně. Peníze. Všechno to sežer. Ježiš, to je perfektní. Tak kdyby mi někdo vzal takhle prst, takhle mi ho strčil do mozku a takhle mi prostě hladil závity. To je bomba. Tak, mám nějaké šmekle. Délka rukojeti. No zkusím, no. Možná, že i jo. Odhrabím si to od kraju. Máme od kraju odhrabáno. Já si to zase přetáhnu tady na tu stranu. V jednom takovém dlouhém hadovi. Odsud to všechno šoupneme tady. Potáhneme to všechno k sobě. Směrem k tomu fukaru. Už ten fukar slyším. Už ho slyším. Už to bere. Ježiši Maria. U tohoto člověk nemůže být ani naštvaný. Poslouchej to, jak to cinká jenom. Nemám k tomu co dodat. Máme nějaké penízky. Šel navoz listím do toho. Tabulátor mi cink. Proč? Upgradíček na délku rukojeti. Beru. Jo, to máme až tady vzadu, jo. To pojď blíž. Krásně to metu v té díurce. Všechno pěkně půjde zpracovat. Jen tak mezi náma kam to vůbec vede? Bez tak bychom měli prostě v té stěně trubku. Ta trubka je vedla takhle zadem, prostě k tomu sousedovi na pozemek. To je věc, kterou bych určitě v životě neudělal. Nebo se země, aby na to nepřišel, a to by asi všiml, že mu kopu na zahradě, že jo. Zdravím, pane soused, co tu děláte? Trubku tu natahuju, to mám trubku. A Borec by měl celou moji zahradu na jeho zahradě. To bych se... Víc. Jo. Všechno to tam narvu. Všechno. Kam jdeš, liste? Pojď zpátky. Budeš prodán. Budeš odfouknut na sousedovu zahradu. Poslední lísteček. Pojďte, pane lísteček. A mám sprint. To už bych možná doběhl tu garáž. Utíkej! Běž! Jej! Jsem v garáži. Basketbalový míč. Já si můžu hodit. Můžu si hodit trojku? Pojď, na poprvé. Tak ne, tak na podruhé. Tak ne. Jo! Co s tím? Prásky do gůry. Počkej, to nejde odhodit? Aha. Já mám kolem baráku silové pole, to mi nikdo neřekl. To musel být drahý barák. Dám to do kůlny. Vím. Počkat. Tref koším, co máš po ruce. No jistě, já jsem tady viděl, ano. No pojď. Švih. Nebo ne? Ne, tak ne. A když tohle chytnu a odnesu to k tomu basketbalovému koši, jakože koš prostě, ale já to nehodím. A co jenom takhle? Taky ne, no nevadí, já jsem to špatně pochopil, nevadí, to je jedno. Tady to můžu zase spírat ručně, tak já začnu od konce. Aha, OK, tak víte co? To si asi necháme do dalšího videa, to bychom tady dneska byli hodně dlouho. Takže já ti moc děkuju za sledování, jestli tě to bavilo, takovouhle čilařskou hru, chvilkovou, na chviličku si zahrát takovou čilařskou hru. Když tak určitě mě podpoř lajkem, odběrem a každopádně budu rád i za ten komentář. Já si ho milé rád přečtu, i kdyby to byla tečka, já ji budu číst celý den tu tečku, úplně v pohodě. Díky moc, kámo, měj se krásně, čau.